Čau, já jsem Zdenda, dneska jsem skončil o 2 hodiny dřív v práci a právě vyrážím do Liberce, protože se tam dneska koná od Elitu vlastně modelingový casting. Možná si ve spojení se mnou říkáte, co bych já dělal na modelingovém castingu, ale za život se mi stalo hrozně krát, že se mě lidi ptali, jestli nedělám modeling a takovýhle věci, že jsem prostě vysoký, hubenej, podle nich mám zajímavý rysy a tak. No a vlastně moje kamarádka si to chce taky zkusit, takže já vlastně jedu teďka směr Jablonec, kde máme sraz, pak přejíždíme do Liberce, do Nisy, kde se ten casting koná. No a uvidíme, jaký to bude, vůbec nemáme od toho žádný očekávání, vůbec netušíme, jak to bude probíhat. Takže mě teďka čeká hodinová cesta do Jablonce, no a uvidíme, co bude dál a jak to všechno bude probíhat. Já jsem právě vyjel do Jablonce nad Nisou a sice jsem tady byl asi jenom dvakrát v životě, ale já tady s tím městem mám takových vzpomínek, to je úplně šílený, ty bláho. No, jinak cesta byla úplně nádherná, mega to utíkalo a teďka vlastně, jak jsou ještě už rozkvetlý stromy, všechno je zelený, tak to je naprostá paráda. No a mě už teďka zbývá jenom vlastně najít někde tady Náťu, takže já se jdu potoulat po Jablonci a už ji budeme nabírat, takže se můžete těšit. Takže navigace nás dovedla a Náťa zrovna přichází. Vítej. Čau. Takže my už jsme naladěný a vyrážíme do Nisy a uvidíme, jaký to tam bude. Ještě se musím nějak převlíknout, protože celou dobu na mě tady pálí sluníčko, takže hrozný vedro je dneska. Takže jedem. Takže my už se nacházíme na parkovišti v Nise. Natka už se tady v autě převlíká. Já se asi taky do něčeho lehce převlíknu, abych nešel takhle celý v černým. Bral jsem si nějaký kalhoty od Saka, nový vansky bílý, pak tam mám nějaký bílý triko, takže vůbec nevím, co si vemu. Ale jsem na to mega zvědavej, fakt nevím, co od toho čekat. Ale docela se těšíme, takže uvidím, jestli si budu moct vzít celý foťák sebou, když tak budu natáčet na telefon. Takže uvidíme. Takže my už to máme za sebou, no asi se o tom pobavíme pak normálně v autě. Já s toho mám smíšený pocity, bylo to hustý, očividně jsem se jim asi tak nějak zalíbil. Náti se pak zeptáme, jak to cítí, no a teď se jdeme najíst, protože máme gigantický hlad. Takže my už to máme za sebou, takhle jsme tam na ně vlítli, měli z nás úplně radost. Mám z toho nakonec teďka dobrý pocit, tak nějak jsme si to prohnali hlavou, máme za sebou jídlo, které jsme potřebovali brutálně, takže jsme si dali bagetérku krásně, protože jsme fakt jako chcípali. Čistě takhle, Náťo, za tebe, jaký z toho máš pocit, jakoby, jako první modelingová zkušenost na castingu? Musím říct, že to bylo docela fajn. Čekala jsem to horší, čekala jsem to víc jako trapný. Mm-hmm. Bylo fajn, že se mnou mluvili jako s uchazečkou, která o to má vážně zájem a ne prostě jenom s nějakou mladou holkou jako na castingu, co se chtěli fotit. Mělo to takovou úroveň na to, že to bylo ve obchoďáku vlastně, přesně, a byla to tour. Byly tam hrozně fajn lidi, dostali jsme nějaký dárečky, Martin Cerf jako moderátor, taky to bylo fajn. Jo. Já jsem se jim tam asi nějak zalíbil víc, protože si mě fotili jakoby ještě extra. Říkali, že mám hrozně krásný oči a všechno možný. Já jsem jim tam převyprávil, jako, že jsem fotograf a že všechno možný. Takže to bylo docela hustý. Nám teďka dají do 14 dní vlastně vědět s výsledkama a uvidíme, jak to všechno dopadne, no. Já myslím, že Zenda je jasný. Toho budou chtít hned, když si ho tam fotili i extra. A já to nechápu prostě, jako vzali byste si mě do modelingu? Asi ne. My si užijeme naše krásné brejle, jdeme si užít ještě trochu Liberce a uvidíme, co natočíme dále.
Takže my už jsme odpočatý, čas letí jako voda a už se přesouváme k autu zpátky. Teďka se pojedeme podívat na jedno takové místo, jestli bude hezký západ slunce, tam vám to ukážu. Pak už zpátky na Jablonec a na Jičín, ale ještě vám asi něco řeknu k tomu castingu. Takže ještě neodcházejte a my už jsme u auta. Takže, my jsme dorazili na místo a jak můžete vidět, tak samozřejmě prší. Nad Liberec se přehnala nějaká přeháněčka. Jinak tady, jestli to vidíte, tak je tady obrovský plac, je tady výhled na celý Liberec, je to tady krásný, jmenuje se to tady parkoviště Vesec, takže se můžete vzít třeba nějakou přítelkyni. Dělají se tady autosrazy, tuningový srazy večer a tak no, takže je to tady fajn. Ještě co jsem koukal na okolní záběry, tak mi přišlo, že jsem tam dost dobře nevysvětlil, jak samotný casting probíhal a třeba na co se nás ptali. Takže na to tady mám poznámky. Vlastně začalo to celý rozhovorem s otázkama ve stylu, proč bychom chtěli dělat modeling, jak jsme na tom s angličtinou, jestli pracujeme nebo studujeme, jaký máme koníčky, jestli by nám vadilo cestovat do zahraničí, jestli máme předchozí zkušenosti s modelingem. Co jsem tak poslouchal, tak ty otázky byly dost individuální na každého člověka, podle toho, jak na ně asi působil. No, pak se přešlo vlastně na focení na náš vlastní telefon. Ty fotky z něho jsme pak odeslali večer přes webovky. No a to je vlastně všechno, takže tohle jsou takový nejběžnější otázky, se kterými se můžete setkat na těch castingzích. Takže pokračujeme dál. Takže my už jsme v Jablonci, Natka už se jenom zabalí a pořád prší, takže já vyrazím zpět na Jičín a ještě bych vám rád něco řekl pořád k tomu castingu. Takže já jsem zastavil ještě v Jablonci tady na parkovišti, chtěl bych to tak nějak celý shrnout, protože venku už zapadá tma, já přijedu rovnou domů, dám sprchu a půjdu spát zase do práce. Za mě rozhodně benefit toho, že jsem se rozhodnul udělat takhle vlog, protože jsem hrozně dlouho žádný vlog nedělal, úplně takhle spontánní. Takže snad se to líbilo nějak i vám, bylo to mega improvizovaný. A abych shrnul nějak celý ten casting, tak vlastně já jsem k tomu přišel úplně jak slepej k houslím, jo. Ale bral jsem to prostě jako příležitost, mega jsem si to užil, bral jsem to úplně na lehkou váhu, nic jsem nehrotil. A myslím, že to dopadlo fakt dobře. S Náťou jsme si to mega užili, fakt jí přeju, aby jí to vyšlo. Já jsem to bral fakt jenom ze srandy a jel jsem jako její podpora. Celá ta message tohohle videa by měla být asi taková, abyste vycházeli z komfortní zóny. Berte všechno, co můžete, jakoukoliv příležitost, jděte do toho. Fakt to stojí za to, ani nevíte, jaký dveře se vám můžou otevřít. Takže jestli se něčeho bojíte, jestli nad něčím přemýšlíte, rozhodně do toho jděte, máte na to a já jsem rád za dnešek. Snad se vám tohle video líbilo, snad vás to nějak pobavilo, snad jste se něco dozvěděli, kdyby vás něco zajímalo v rámci ještě tohohle z toho, tak se ptejte v komentářích. Já teďka přijedu asi domů, ještě asi odešlu ty fotky na ten casting, na Elite stránku a bude. Takže já vám díky za dokoukání, mějte se krásně a zase někdy. Čau.